ani omylem. Tak, stojíme zrovna u restaurace pana Edra a úplnou náhodou jsme tady zastihli turistky, sportovkyně, odkud? Z Teplic, Severní Čechy. který velice rádi Jezdíme sem na dovolenou. jezdí sem na dovolenou často a tak nám odpoví na pár otázek. Co si myslíte o krajském projektu Šumavské elektrické dráhy? No, pokud to chtějí vést přes tu pláž, tak je to fakt tákovina. Ne, po pláži to nebude, bude to přesně vedle silnice. To znamená, jako, že mi to pojede přes ručník. Přesně tak. Přesně tak. To je moc špatný nápad. My nemáme moc proťah. Takže co si o tom myslíte, dámy, slečny? Je to ptákovina. Že je to ptákovina, dobře. Komu to co vynese, by mě zajímalo. No. Komu to prospěje. Bude to stát 4 miliardy a projektová dokumentace 250 milionů. Jakých peněz? To mě taky zajímalo. Z našich. Kdo to bude platit? Ne, tak tím nesouhlasím. Tady té lokalitě. Ale zase dovedete si představit, jako opalovat se na pláži, mašinfíra, hlava, to nějaká pára se tam upouští, jde do saunu. Ne, tohle všechno teda eliminovali, bude to elektrický, aby to nepoškozovalo tady tu naší krásnou krajinu. No, takže... Ale stejně to tam bude prostě slyšet. No. Já se nemyslím, že by to bylo zase... to narušuje prostě rážský rekreační. Komu to pomůže, zjišťovali, komu to pomůže. Ale hlavně... Kdo se kam dostane, tak... Asi někomu, kdo si tam uleje nějaký peníze, jinak nevím. Chcete, aby Shed koridor byl zrušen? A proč? Ano. A proč? No proto jsme to Protože říkali. jako flak za zádama, jako doopravdy ne. Dobře. Co vzkážete krajským úředníkům v souvislosti s Šumavskou elektrickou dráhou? Se sebou měli zamyslet. Ne, a tím Mohli by zdarma půjčovat kola. No jasně, ty investoři by měli začít přemýšlet třeba hlavama. Jako mozek používat, ne? Brainstorming. Jako myslíte, aby nemysleli furt jenom na ty peníze? Určitě. Třeba. Dobře. Ty prachy, když udělají. Takže děkujeme sportovkyním z Teplic za jejich vyjádření. Nemáte